Jo, fungujeme. Super. Tak mohlo by foukat trošku díl, ať se to nepřehřeje znovu. Ale je v ní úžasně, jsme byli plavat s Merlinem. Jo, vy taky? No, však já schnu, to nevidíte. To jsem byla úplně durch ještě před půl hodinou. Já teď osychám. No, bylo takový horko, že nakonec jsem tam skočila i v obločení. To. A Merlin si zaplave rád. Já se ho vždycky chytím a tak trošku poplaveme po Bečvě. On plave a já se vezu. Jo, ho to baví. Akorát už byl vyflusnutý, tak to nevydržel moc dlouho. Tak jsme si zaplavali, kolik, 2 kolečka, Davčo? No, 2 kolečka jsme si udělali a pak už nemohl, tak jsem ho nechtěla zase přetáhnout. Ale on stačí, že se ho chytnu a... Pani! No to víte, no. To je moje ruka. Pani! Kety, pojď si hrát. Ať seš tam taky ještě jednou, aspoň na tom videu, než to vypnu. Kety! Kety! Poběž, ahoj! Ahoj! Nazdar! Ahoj, Ketino! Ahoj! Ahoj! Víš, dolů, dolů, víš. Pani! Pani! Ano! Super! Víte, já jsem tam už jsme všichni od toho štěrku. Nemůže trhat partu, ne? Neléhat. Stejně si někde lehne. Máš to taky na videu. Na zdraví. Kety! Ketko! To budou 4 minuty koupání psů. To si může pustit tak jenom blázen. Ježíš, dotkla se tě ty včo, no to je katastrofa. Pani!